si to pouštět, až budu pryč. Budeš na nás vzpomínat, co dobré? Jo. Tak jo. Já se nechci oblíkat. Nechci to oblečit. Ne. Ty dýcháš ve mně dál. Dobrý sync. Antone! Ano? Zde? Co by se nám řekl k tomuhle připravování? Já si myslím, že těžko na cvičišti, ještě hůř na bojišti. Malování bolí. Nevíme. A drž. Držíš? Nekáž, čau. Děláčem. Jsi Bartová. Moje práce tak dobývá, celou noc dokončím všichni hosté dnešní. Já jen oparovím, neběžím odbým, já se osnou večerní a bez začíná. Legrační. To je tak. Dobrý. Jsem ta, kterou chceš. Dál a zatancuj. Hej, zunu, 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 no, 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 no. Macejko, macejko. Stanečkem, stanečkem. Hey, zunu, zunu, zunu. Hey.
už nás nezajímáte. Co tady nejmladší členka? Ahoj. Těšíš se? Jo. Super. My se na tebe taky těšíme. Chceš něco říct? Tady máme hlavní paní taneční. Paní. Co chtěla, co? Bych jsem chtěla od vás nějaký vzkaz do budoucna za rok. Myslíte si, že ještě za rok budeme hrát? Ano, budeme na tebe čekat. Myslím si, že rozhodně v to budeme doufat a doufám, že si přesně toto video budeš celý rok přehrávat a budeš natěšená. Právě proto to natáčím a když slyšíte tenhle gong, tak jako co cítíte? Cítím, že jsem se mnou bušení. Gáby, co si o tom myslíš? Co si o tom myslíš? Budeme ještě hrát za rok. No určitě. To určitě. Prostě dokud se nevrátíš, tak to budeme hrát. Skvělý. A to prase, jo, jako potom, jak No to prase. 15. července 2016, to si piš, že tady budeš. Teď už se mám nahraný, když se nezapomenu. Jo, nezapomeneš. Hlavní kulisáků. Ahoj. Jak se na to těšíte? Co? Se na to těšíte? Ne, jsi tam tebe. Co? On to zase nepochopil. Tak co vy? Super. Co vy kluci? Těšíme se všichni. Máte všechno připravený? Ne. Tak jděte do prdele. Tak jo, no, tak jo. Zvesela zazveme jahola, na různu si pak zavolá, my máme žízeň jak nám. Šentíčka v klidu se otočí, pivo rychle nám natočí. Cukní by tě pak zatočí a zpívem vrací se k nám. Víc od poslech neslyším. Tam, no, zpět, neslyším zpět.
je dobrý, ono je to pak hlasitější, takže jasně dobrý. Takže kluci, co byste mi řekli, že teda už takovou dlouho neuvidíme, ale bychom chtěli nějaký od vás tady památeční motto, který byste si mohla jako pouštět. Ne, hele, buď statečnej. Bude se nám po tobě stýskat. Bude jo. Opravdu budeme nešťastní. Měla bys tu zůstat, fakt jako. Bez tebe to není ono. Vypadni! Kdo